Dobrý den, vítejte na mobilizujeme.cz. Nacházíme se na stánku společnosti Emporia a to, co právě držím v ruce, se jmenuje Emporia Smart a jedná se o mobilní telefon s Androidem určený starším občanům. Pojďme se na ně podívat. Emporia Smart je mobilní telefon, který je od první chvíle navrhovaný pro použití staršíma uživatelema, nebo možná můžeme říct lidma, kteří hůře vidí na displeji, protože byť se nám displeje u mobilních telefonů neustále zvětšují, tak ten fond, aby se nám tam dostalo co nejvíc informací, je samozřejmě relativně malý a spousta lidí s tím má obrovské problémy. A tak se v Emporii rozhodli vyrobit telefon, který bude toto řešit. Když se podíváte na prostředí toho mobilního telefonu, tak opravdu ikony jsou velké, text sám o sobě je velký, stejně tak jako vidíte, hlavní obrazovka disponuje velkým fontem. Ten mobilní telefon je v první řadě navrhnutý pro co nejjednodušší použití. To znamená, pokud já dejme tomu teďko zkusím notifikace, tak na to stisknu, tak vidíte, že opět to prostředí je upravené, veškeré notifikace vidíme opět velkým písmem, včetně ikony, která nám prozrazuje, o kterou aplikaci se jedná a podobně. Zkusíme se podívat do jiné aplikace, já zkusím, jestli tam bude nějaká SMSka, tak opět máme zde větší písmo. Nicméně, samozřejmě jsme na Androidu, to znamená, pokud se podíváme hloubš do nastavení, já se tam zkusím také dostat, tak před sebou vidíme klasický Android. Ptali jsme se zástupce společnosti Emporia, jestli to takhle zůstane finálně, protože samozřejmě v tento moment ten starší uživatel nebo ten člověk, který na to hůře vidí, asi bude mít problém, když celý telefon je opravdu velmi kontrastní s velkým písmem a najednou nám tam skočí méně kontrastní část, která to písmo má naopak menší. Bylo nám řečeno, že tohoto je prototyp, Emporia by se měla začít v tomto provedení prodávat v létě tohoto roku a do té doby se ještě údajně mnoho změní, s tím, že vlastně ani nám nebyli schopni říct, o který procesor se uvnitř bude jednat, protože ty finální specifikace ještě nejsou 100% známý ani zaměstnancům společnosti Emporia. Já takhle ještě v rychlosti ukážu třeba takzvanou notifikační lištu, kterou známe z klasického Androidu, tak zde je to trošičku jinak pojatý a opět se můžete podívat, že se jedná o v první řadě o co největší přehlednost, kontrastní písmo a opravdu, aby to bylo co nejjednodušší a co nejvíc čitelný pro uživatele s horším zrakem. Nejvíc používané aplikace, vy vlastně na tom telefonu máte takhle víceméně tři obrazovky. Nejvíc používané aplikace, tak to jsou viditelné na té třetí, opět velké ikony. Pokud budete chtít vidět ty další, tak stačí stisknout tlačítko další a veškeré další aplikace se vám takhle vylistují a opět ukazuje to z toho důvodu, aby bylo viditelné, že to prostředí je změněné napříč celým telefonem, aby to bylo co nejlépe čitelné. Když se podíváme na designovou stránku toho telefonu, máme zde klasický tlačítka, zelený a červený, pro příjem a odmítnutí hovoru, což dneska už se téměř nevidí, ale opět pro starší lidi to může být zcela ideální. A pokud mobilní telefon otočím, tak stejně jako u dalších produktů Emporia, zde máme tuto ikonu srdíčka, na kterou si můžete navolit, že pokud uživatel delší dobu tohoto podrží, tak mobilní telefon vykoná několik hovorů na předem definovaný čísla, odešle SMSky s tím, že je nějaký problém a v těch SMSkách rovnou udá svoji pozici. Takže pokud ten telefon budete darovat některým starším členům své domácnosti, tak pokud budou mít problém, tak můžou stisknout a vy budete okamžitě informovaný. Zajímavý je tento levý bok, protože zde je ikona fotoaparátu a ikona pro baterku s tím, že ta svítilna je oddělená od systému, to znamená, pokud já ji stisknu, tak rovnou dochází ke svícení a je úplně jedno, jestli ten telefon je zapnutý, jestli je vypnutý, jestli je v pohotovostním režimu, to znamená, nespouští se žádná aplikace, je to udělané na bázi hardwareu a opět je to ideální pro lidi, kteří nemají takové zkušenosti s komplikovanějším operačním systémem a jsou zvyklí spíš na ty starší telefony. Jako taková lahůdka je zde použitý stylus, který se může takto roztáhnout. Jedná se o standardní kapacitní stylus, nečekejte pokročilé stylusy, jaké známe z, dejme tomu, Note 3. Na druhou stranu některým lidem ovládání pomocí toho stylusu může přijít pohodlnější než prsty. Já si myslím, že by to takový jako první pohled na Emporia Smart mobilní telefon mohl být vše. Pokud se dostane do České republiky, což ještě není úplně jistý, podle zástupců společnosti, samozřejmě pro vás otestujeme a můžete očekávat podrobnou recenzi. Přeju vám hezký den.